Takže ahoj, tady Haluška a já vás vítám u dalšího dílu z mé série Hide and Seek. A vyhrál Lotus, za což nejsem úplně nejradši, protože jsou zde dvě nové úplně úžasné mapy, které se teda ukážeme, ale první dáme Lotus. A dám to teďka asi opravdu stylem, že budou prostřihy a timelapsy. Tak jo, tak teďka prostřihy nebudou, protože jsem Seeker, ale tak aspoň to video bude nějaké pěkné. K něj vzrušující a natačím to po druhé, protože poprvé jsem začal tak nadávat, že to nemůžu ani vydat. S tím, že vy určitě budete chtít jakože to vidět, ale já už jsem to vymazal, takže smula. A to proto, že jsem vyběhl před koncem, jenomže jsem nevychytal, Seekerů tam bylo více a v poslední sekundě mě zabili. Takže to natačím po druhé. A jdu hledat. Takže první zabitej. Já nevím, co oni si jako slibujou tady od toho, že se takhle na spawnu prostě. Jako jestli si myslíš, že je vážně nenajde nikdo, nebo... Nevím. Je to bída toto. A když já to tady nejdřív oběhám a zabiju takové ty největší nubky. Jde do mě nějaký dřevo. Mně si nějak nevím, proč klepe ruka, tyjo. Úplně nehorázně. Tak, ten už je taky zabitej. Tapec, to znám tady toto místo. Ty nejsi? Divný. Vážně není? Dobře, dejme tomu. A dále, tak tady ta anvilka není. Není. Tady je pec. Jasný. To bude zase kill, tyjo. Budu pro všechny zase hacker. Tady nobody. Nobody here. Tak to je divný. Takový taky místečko. Tady nikdo? Ne. Tak tady by jeden mohl být, tak ano, přesně. A on někdo do mě pořád jde. A nevím kdo. Odkud do mě bouchal? Tady někdo byl. A omlouvám se, jestli kabel doteďka trošku možná horší zvuk. Mně se nějak lehce přesunul mikrofon, ale už je to dobrý. Tady je list. Jsem musel říkat, co to teďka tady jako dělám. A já si tady prohlídnu ty listy, jestli náhodou nějaký není. To, ale tady to bych řekl, že ne. Tak ne. Tak tady ne. Jak to, kaj jsou? Tady bývají občas. Tam někdo běžel na ledě. Teprve 9 Seekerů, však už se nějací museli podpojovat, ne? Když jsem jich zabil více, bych řekl. Ale tak OK, no. Dobře. Tam běží listí. Tak já ho tady trošku zkusím. Ježíši Maria, kolik jich tady běží. Ježíš, já to pohnojil, no. Tady to jedno aspoň zkusím chytit. Ale co to je? To jsem měl domluvení po Skypeu, ne? Tady toto. Normálně prostě běhající listí tady. Pojď. Ne, oni mi ho večeřili, že? Určitě. No, klasika. Enchant, kde je enchant, sakra? To jsou nějací troliči tady domluvení, nebo co, jako, protože toto, ty bloky nevím, no. Omlouvám se, jestli jsem opět méně mluvil, ale za prvé se musím v každém díle za něco omlouvat, pokud to ještě nevíte. A za druhé, musím se soustředit, že jo. Taková ta klasická výmluva, musím se soustředit, ježišimaria, proč jsi to nevšiml předtím. Takové úplně stupidní tady. No, ty bloky, to se vážně dím, že to ještě nikdo nenašel, já mám docela málo životů. Bych měl dávat pozor, ty mě nějak hodně ubírají. Nicméně, tady jsem nebyl. Takže obklikávám bloky, které být nemůžou. Pec, enchant, draven. Jak se tomu nadává, no vy víte, co myslím. Kaj to sakra všechno může být. Mně napadá jediné místo, ale že by tam byli. Jo, tak tady je, určitě. Tak to se vážně divím, že ji nenašli jako předtím. Listy. List, pec a anvilka. Takové strašně napadné bloky mě přijde. Ten list tady nikde není, ne? Jako list by se mohl někde, no. Anvilka je tam na lodi, tam za ní už jdou.
Tak doufám, že tam to pořeší. Tady nikdo? Ne, tak to fakt nevím, tyjo, kde by mohli být. Vidím tu Anvilku. Tak doufám, že ji zabijou. A jakože tam nemusím. A tam je i listí. Takže potom musí být jenom pec. A ta se tam někde najde. Takže teďka zkusím tady zneškodnit aspoň toto. Tohoto tvora. No, 20 sekund. Proč nemáme luky? To by bylo hnedka jednodušší. Ach jo. Ne, ne. Ne, ne. Furnejsu nenajdem a listí nedoženem. To je normálně troll jak něco toto. Kolik koleček už tady naběhal, bez tak je to ten, co běhá od začátku. No. Ale mám 11 kilů, tak jako já myslím, že na první tady toto dobrý. Doufám, že jsem vás zatím neunudil, protože to asi musela být pěkně nuda. Protože prostě haluška. A to začnu používat, to se mi líbí. A netká jsem zpátky na další aréně, doufám, že už to bude ta nová mapa. Tak jo, tak zatím. Vyhrála teda mapa Frozen, která je jedna z nových. A tuhle tu mapu jsem se rozhodl, protože už tam mám dobré místo docela. To, kde mě minule zabili tu sekundu před koncem, ano, jak jsem vám říkal. Tak to budu, asi to střihnu, jak byli vám to místo ukážu. Ale vy mě potom zase tam budete zabíjet, když mě tady pod... No to ne. To ne. To si dělají srandu, ne. Po druhé v řadě Seekrem. To se mi tady nikdy nestalo, jako že se to stává na Farmhuntu, na Hypixelu a podobně. Ale tady po druhé v řadě Seekrem padá mi mikrofon. No to ne. To ne. Tak jo, tak jdeme hledat. Na téhle mapě jsem ještě nikdy nehledal, takže to nedám. Tyjo, to ne, to fakt nevím, to budu... To budou řiti. Pokud dám, že jsem AFK. Ne, nikde nikdo. Nikde nikdo na spawnu. Tady vím, že jde za led jít, nebo za led jde jakože normálně, no ale... Tady vážně nevím, kam mám jako... Tady někde bylo to... knihovna. Ježiši Maria, to jsem vážně nečekal, že mě to tady hodí. To je vážně docela jako v prčicích. Hihihi. No, to je k smíchu jak něco. Že jsem poprvé na téhle z té mapě Seeker a... Že znám jenom jednu... Tu svoji kostku. Au, někdo do mě mlátí. Powerpot. Tak jo, tak už je to teďka v pohodě, pokud on se neodpojí. Protože aspoň nejsem sám, no. Tak, já se fakt budu soustředit teďka, protože... Toto je v říti. To není fér, uči mě. To jako takhle do videa mě prostě dají Seekera. No ne, ne. On někoho našel. Tak je lepší než já hnedka, no. Protože já jsem prostě poprvé tady, no. Tak jako to mě musíte odpustit, no. Tam, aha, no, tak to je taky noob docela. Já mu pomůžu. Zároveň sobě nahádím nějaké killy. Tak jo, tak jo, tak a už to jde. Tak, no, 4 Seekři, oni se odpojují. Fail. A já vím, že tady vždycky se Seekrům nějak moc jako nedařilo, no. Ale vždycky myslím, že lépe než mě. Tak. Aspoň někdo další. Tak, pojď, pojď. Dobře, dobře. Ach jo, kdyby mi to aspoň ukázalo, jaké jsou bloky už. Ale tak to mi ještě neukáže, no. Tady nebudou určitě. Jestli mě to i na té třetí mapě hodí Seeker, kde jsem taky ještě nebyl Seeker. Nebo jako jo, tam jsem byl, tam je to dobrý, tam už jsem byl. Tam už vím, ale jestli mě to tam taky hodí Seekerem, tak... Já jsem ho neviděl, jaj. Jak to? Nebo jsem možná bouchnul, ale ono to... Nějaký divný prostě. Ale a tady je docela dobrý místo. Se mi líbí, to začnu chodit. Jinak to místo tak je tady za tím mlýnem, tady na tom místě za Flowerpod, jo? Jenom abyste věděli. A dva uhelný bloky. Kde sakra jsou? Sluňací hekři určitě.
Listí. Knihovna. Ty jo, nevím, fakt nevím, kde by ještě mohly být, kam bych mohl jít já. Tady ten flowerpot to není, ne. Čestka. Čestka, na čestku si budu dávat pozor. Tak jo, tak, co tady? Ty uhlí by nějaké mohlo být. Možná i to dřevo, není třeba zdíra v podlaze tady. Ne, to nebude, ale flowerpot. Tak, dobrý, nice. A jako nakonec jsem i ten začátek trošku ponený rozjel. Takže já nakonec možná budu mít docela hodně killů, jako teoreticky. No, hodně. No, budu mít nějaké killy. Omlouvám se, že jsem opět méně umluvený, ukecaný a už vás nanej, ale prostě já se musím soustředit, že ano. Však to znáte, myslím, že nejsem jediný let's player, který se na to vymlouvá. Tak jo, krutá pravda. Hele, našel jsem knihovnu, nice. Aby jsme to ještě nakonec nevyhráli, ty jo. I když ty flowerpoty to nedáváme. To prostě ne, ti jsou moc hard. Flowerpot je celkově prostě nejtěžší na všech mapách, si myslím. Protože je malej a nenápadnej. Když běží, tak se strašně špatně zabíjí, takže tak no. A ještě listí a uhlí. Je to zaštve to listí, to bude nějaká dobrá vychytaná schovka. Jinak aspoň si můžete prohlídnout tuto fantasy mapu, která je podle mě naprosto úžasně udělaná. Takže další úžasně odvedená práce autorů. Super, další zabitý blok. A jako docela tyjo jsem se jako rozrozjel, tak na to není zase takový fail, že jo. Ani nevím, jestli někdo napsal třeba do chatu, že jsem se hacker nebo tak. A listí a tři ty, no tak jsme prohráli. Že tady není. Není. Není, jo, tady tamto. Není, není. Není. Není nic. Tak ne. 11 killů nakonec, jako u té minulé mapy. Takže jako já myslím, že byť jsem ani jednu nevyhrál. Ale... Hate that watermelon guy, jojo. Jojo. Tak prostě borec, že jo. Ale fakt hrál jsem to poprvé a z začátku jsem si říkal, to mě budou všichni zabíjet, to bude vřítit. Ale ne, já jako když někdo zabije, tak já ho úplně lehce zabiju většinou. Většinou. Tak jo, tak hnedka jsem zpět. Takže já jsem zpět a dávám si koblvol. A jsem na další úžasné mapě, teda té nové, která se jmenuje Pripyat, nevím jak se to čte ukrajinsky, myslím, že nějak podobně, neboli spíš rusky teda, blbost ukrajinsky, ale je to, nebo spíš bylo ukrajinské místo, město 50 000, takové to klasické panelákové pouze, víceméně, a bylo to u Černobylu a byli tam ti lidi, co pracovali v Černobylu a pak jak to bouchlo, tak bylo prakticky vystěhováno a od té doby tam nikdo není a ty baráky a všechno, tak tam prostě zarůstá a podobně a je to naprosto úžasný. A toto je notoricky známé kolo od Tamať, takové to, jak se tomu říká, ruské kolo? Ne, já, asi jo, které teda nikdy nejezdilo údajně a mělo být zprovozněno v den, kdy se evakuovalo to město, tudíž se nikdy vlastně s lidma nevozilo. No a tam nahoře je Spawn Seekeru, tam. A to je celá ta mapa, tam se dá ještě jít různě dále, ale já chodívám tady, si zalezu sem a chodím většinou za koblvol. Ale myslím, že jsou tady i lepší místa. Takže tady minulá hra měla být prostřihy, ta předtím, ta ani nevím co, to jsem nic neplánoval. A tady plánuju teda udělat timelapse. Takže s novou hudbou, nový další timelapse. Wow. To mělo být jako znamení startu, ale to se moc nepovedlo. Dobře, prostě timelapse. Takže moje místo se dneska moc neosvědčilo, ale to nic nemění na tom, že timelapse pokračuje.
notoricky známe taky z fotografií bazén plavecký. Kdo ty fotografie někdy viděl nějaké, tak určitě ví, kde je toto, nebo co to je přesně teda. Mě se úplně zbavilo, jak jsem tady byl poprvé. Takže mapa úplně úžasně udělaná a já jsem nadšený. Jo, v posledních sekundách jsem ho našel. Ty bláho. No, docela dobrý místo, kulišák jeden. Kolik mám killů, to tam ani není napsané. Jsem měl jenom jeden kill, no vlastně. Ale jo, takže toto byla teda třetí arena. Doufám, že se vám takhle líbil, doufám, že se vám líbila hudba. A já se s vámi začnu učit. Takže pokud se vám video líbilo, tak budu velice rád za like. Pokud se vám líbí mé tvorby, pokud se vám video nelíbilo, tak si klidně dejte ten dislike, ale napište mi, proč se vám nelíbilo, jinak ten dislike nebudu dát vážně. Pokud se vám líbí moje tvorba, tak prostě sdílejte, odebírejte a to je asi všechno. Pokud se vám líbila teda písnička, tak prosím odebírejte i tohoto talentovaného řeckého DJ, mladého, úžasného naprosto, od kterého teda mám povolení používat jeho písničky do videí a do timelapsu, takže úplně super. Takže to bude asi všechno, pokud se vám teda toto líbilo, tak prosím zanechte ten like, zanechte pěkný komentář, člověka to vážně potěší. Takže to bude asi všechno. Takže ahoj.